Jsme proto, aby jsme pomáhali tam, kde to nějaká účinnost je a chránit Schengen má smysl. Ti policisté jedou třeba na místo, kde už působí ta 20 českých vojáků, budou tam spolupracovat na stejných místech nebo to jsou jiné oblasti? Budou spolupracovat podle potřeb maďarských partnerů. Dohoda je taková, že by se měli promíchat i se slovenskými partnery, kteří umí většinou maďarsky, to znamená, odpadne tam ta jazyková bariéra, budou sloužit především na srbské hranici. Je dohoda, že by neměli sloužit na hranici s Chorvatskem. Jak dlouho se to chystalo, tato akce, nebo potřebovali projít nějakým speciálním výcvikem ještě nebo nějakým školením na to, co je tam čeká? Lidé, kteří ovládali angličtinu, aby se uměli tedy domluvit v mezinárodním jazyce, v tomto případě anglicky, někteří z nich umí maďarsky, ale není jich moc. Tu jazykovou bariéru odstraní Slováci, taková byla dohoda, dohodli jsme se na tom se slovenskými partnery, dohodl se na tom náš premiér s premiérem Maďarska a Slovenska při společném jednání, takže se to chystalo zhruba měsíc, možná měsíc a půl. Byly nějaké speciální, náklady, které to stálo, kolik to stálo? Bude to stát to vyslání, bude stát, pokud se nemýlím, několik desítek milionů korun podle délky nasazení, žádné speciální náklady jako navyšování investic nebylo potřeba, ti policisté byli staženi podle potřeb policie, podle toho, aby splňovali ty mezinárodní standardy, hlavně jazykovou vybavenost. Je to pomoc Maďarsku, byť Maďarsko v současné době se jeví, že už nemá velký problém s migrací. Tak když jsem hovořil včera s panem Kaliňákem, tak slovenští policisté, kteří tam slouží už několik dní, tak mají zhruba záchyt asi 53 lidí a stali se funkční součástí maďarské ochrany hranic. Pane ministře, a mělo by projít v pondělí na vládě to vyslání policistů do Slovenska podle vás bez problému a kolik by jich tam mělo asi být vysláno? Počítáme s 20 policisty, stejně tak s 20 policisty počítají Slováci, také jsme to večer konzultovali. My bychom to schválili už minulý týden, ale tehdy pan Juncker, předseda Evropské komise nebo šéf Evropské komise, prohlásil, že Evropa vysílá do Slovenska 600 policistů a my jsme chtěli tedy zjistit, v jakém modelu, jestli v modelu Frontexu nebo jakém. Zatím žádné další informace nemáme, to znamená, rozhodli jsme se na základě bilaterální dohody se Slovenskem vyslat 20 policistů, Slováci 20 policistů. Měli by tam působit z mého pohledu ne déle než do konce roku, ale podle situace, jak se bude vyvíjet. Daleko lepší je chránit slovinskou hranici, než stavět mezi Rakouskem a Slovinskem plot z mého pohledu, ale to je samozřejmě k úvaze těch států, které to chtějí stavět. A těch 20 policistů už je připravených? 20 policistů je připravených, policejní prezidium je připravilo, definovalo, identifikovalo a pokud vláda rozhodne o jejich vyslání, mohou být vysláni v řádu, dejme tomu dní nebo maximálně, 2 týdnů maximálně. Vy jste tady zmínil ty ploty, mluví se dnes o Rakousku, že staví plot, byť oni to zmírňují, ta slova. Uvažovalo se o tom i v dalších zemích. Podle vás je to nějaké řešení, nebo jak by teď evropské státy měly postupovat? Tak já jsem si včera přečetl, že Rakousko staví bariéru. Já nevím, jestli tomu říká bariéra, plot, plůtek, nebo jak se to bude nazývat, ale v každém případě stavět cokoliv mezi dvěma zeměmi v schengenském prostoru mi nepřijde normální. Chceme-li stavět nějaké ploty, stavme na hranicích Schengenu, to znamená ve Slovinsku i za pomoci Rakušanů, Čechů, Němců nebo kohokoliv, kdo bude potřeba. Také jsem si přečetl, že němečtí experti by chtěli armádu na hranice mezi Rakouskem a Německem a že německý ministr vnitra kritizuje Rakousko za postup k migraci, to znamená, že se stali koridorovou zemí, která do Německa pouští migranty. Já se bojím takového toho pangeitismu, protože když se podíváte, že na začátku byla naprostá otevřenost a dneska tedy zaznívají úvahy o armádě na hranicích, tak já se ptám, co bude zítra. Český postoj je konzistentní, konstruktivní. A já doufám, že postupem času ten zdravý rozum v té Evropě převládne a začneme si bránit svou schengenskou hranici. To je přeci to, k čemu ten Schengen byl zřízen. Je tedy Česká republika připravena vysílat i nějaké další muže, ať už policisty nebo vojáky, třeba spolupracujete s ministerstvem obrany, nějaké další muže tedy na hranice schengenského prostoru? My jsme nabídli prostřednictví armády Maďarsku ještě dalších 100 vojáků, kteří zatím nebudou potřeba. To znamená, jsme v rámci svých omezených kapacit ještě připraveni pomoct, ale musí to být nějaké koncepční rozhodnutí. Nemůže to být o tom, že se Evropa nedohodne a bude to čistě na bázi bilaterálních vztahů, tedy dvou zemí. Tady je potřeba posílit misi Frontex a vytvořit případně nadnárodní policejní síly, které by se zabývaly ostrahou hranice Schengenu. Jinak to nemá valný smysl. Toto jsou symbolická vyslání, abychom deklarovali svoji připravenost. Jasně jsme říkali, že jsme připraveni bránit Schengen a toto je jasné. Jasný symbol toho, že to prostě připraveni jsme, ale potřebujeme ostatní partnery, potřebujeme dohodu a velice rychlou dohodu. Debata o kvótách nás jenom zdržuje.